Vítám vás u pořadu Blesk podcast, kterým vás provází Jiří Marek. Ve čtvrtek ráno napadla ruská armáda Ukrajinu a o celé situaci si se mnou nyní pohovoří bezpečnostní a vojenský analytik Lukáš Wissinger. Opět vás vítám v našem pořadu. Dobrý den. Lukáši, tento rozhovor natáčíme ve čtvrtek ve 14:00 odpoledne. Dokážete říct, kde všude Rusko aktuálně útočí a jakými způsoby? No tak vlastně ty první zprávy mluvily o leteckých a raketových úderech. Ty zřejmě pořád probíhají víceméně po celém území Ukrajiny, ale vlastně během dopoledne se, nebo už ráno se dala na pochod i pozemní vojska, překročila hranice. Ruské jednotky se dostaly už přinejmenším na předměstí například Charkova nebo Chersonu. Také jsou hlášeny průniky z území Běloruska směrem ke Kyjevu. Byť zatím se zdá, že ruské pozemní síly postupují, řekl bych, relativně dost opatrně. Rozhodně to jakoby není nějaký rychlý parní válec, žádný blitzkrieg. Rusové jsou opatrní, pravděpodobně vědí proč. Co se týče nějakých útoků ze vzduchu, nějakého bombardování, tak kde všude Rusové zasáhli a co si vybírají jako své cíle? Tak byly zaznamenány zásahy třeba už opakovaně přímo v Kyjevě. V dalších ukrajinských městech téčí jsou hlavně ukrajinské vojenské základny, skladiště munice, protivzdušná obrana a podobně. Jedna z čerstvých zpráv, která vlastně dorazila někdy kolem poledne, je o vzdušném výsadku u Hustomelu, což je město už nedaleko Kyjeva. Zdá se, že ruští výsadkáři se tam snaží obsadit letiště, což by jim potom samozřejmě umožnilo dopravit tam letecky nějaké větší síly, které by mohly ohrožovat Kyjev, což by napovídalo, že tedy jejich cílem může být i postup přímo na ukrajinské hlavní město. Už víme, jaký cíl si vlastně Vladimír Putin, prezident Ruska, stanovil. Chce získat celou Ukrajinu nebo její část? Tohle je samozřejmě otázka za milion. S jistotou to nevíme, nicméně vidím tady zhruba dva nějaké základní scénáře. Oba dva vycházejí z jednoduché premisy. Rusko prostě nemá kapacity na to, aby mohlo celou Ukrajinu okupovat trvale. To rozhodně ne. A dokonce ani tu východní část, myslím, že na to prostě Rusové nemají dost vojáků a hlavně oni nechtějí se rozhodně zaplést do nějaké protipartizánské války, do nějakého vleklého boje proti ukrajinským partizánům. Takže z toho vyplývají dva možné scénáře. Ten první je, že uvidíme něco jako ve větším měřítku opakování té války s Gruzií v srpnu 2008. To znamená jakoby relativně omezenou operaci, myslím omezenou ve smyslu časovém, že by tedy Rusové způsobili ukrajinské armádě vojenskou porážku. To by vlastně byla ta demilitarizace, o které hovořil Vladimír Putin, samozřejmě tedy demilitarizace násilnou cestou. Způsobili by ukrajinské armádě velké ztráty a škody, načež by se zase stáhli na území, kde se můžou spolehnout na podporu místního obyvatelstva, tedy primárně ten Donbas. To je ten zatím méně ambiciózní scénář. Ten ambicióznější, tomu by třeba zase nasvědčovaly ty zprávy o výsadkové operaci u Kyjeva, že Rusové budou chtít změnit režim v Kyjevě, že tam budou chtít dosadit někoho, kdo by vedl Ukrajinu proruským způsobem. To by samozřejmě znamenalo pro Rusko, že by tu Ukrajinu měli daleko lépe pod kontrolou. Zase je otázka, jestli se na Ukrajině někdo takový najde, nějaký takový ukrajinský Quisling nebo Petén, který by byl ochoten jít, tak říkají, Rusku na ruku a současně by byl na Ukrajině natolik respektován, aby ho vlastně Rusové nemuseli podporovat nějakou masivní vojenskou přítomností, protože tím bychom se vlastně dostali zase na začátek toho, co jsem říkal, tedy že Rusové nemají kapacity na to, aby mohli celou Ukrajinu okupovat a rozhodně tam nechtějí se tam zaplést do nějaké vleklé protipartizánské války. Tak to jsme si zhrnuli tady možné cíle ruské armády, ale teď se zeptám, politolog Jan Kofroň řekl, že Ukrajinci mobilizovali svoji armádu velmi pozdě. Je to podle vás pravda? Tak oni hlavně ještě tu plnou mobilizaci neprovedli. Oni provedli vlastně jenom velmi omezenou mobilizaci, protože kdyby provedli tu kompletní, tak by si tím v podstatě během krátké doby zrujnovali ekonomiku, což by pro Rusko taky nakonec bylo svým způsobem výhra. A prostě nemůžete mít mobilizovanou armádu, která bude čekat třeba týdny nebo měsíce, aniž by se to nějak projevilo na ekonomice.
Takže tohle samozřejmě pro Ukrajinu je nevýhoda, že čelí jakoby ruským silám, které jsou jaksi připravené na boj. Ovšem zase na druhou stranu na straně Ukrajiny vidíme, zatím při nejmenším tam vidíme velké odhodlání vzdorovat tomu útoku, takže jako takhle asi. Je asi nepravděpodobné, že by se Ukrajina dokázala vojensky ubránit, s tím prostě moc nepočítá, to by se hraničilo téměř se zázrakem. Ale myslím si, že Ukrajinci jsou schopni způsobit ruské armádě jako nezanedbatelné ztráty a škody. Už se konec konců objevují záběry a videa, které to prokazují, že Rusové už ztratili například několik vrtulníků, už jsou i záběry zničených obrněných vozidel. Připomínám, že Ukrajinci mají k dispozici velké množství protitankových řízených střel Javelin od Američanů. Ty Javeliny by určitě dokázaly si vybrat v řadách ruských tanků velkou daň, s tím Rusové prostě musí počítat. Mm-hmm. Vy jste zmiňoval ty boje u Charkova nebo Chersonu, můžete jmenovat další města, které jsou strategicky zásadní a důležité, aby byly udržené, nebo naopak, aby je Rusko získalo, pokud se dobí teda Ukrajinu? Určitě bych zmínil třeba přístav Oděsa, vlastně na jižním pobřeží Ukrajiny, pokud by se ten podařilo Rusům dobít, tak to by znamenalo prakticky odříznutí Ukrajiny od Černého moře. To by byla strategická katastrofa z hlediska Ukrajiny. Hodně se mluví o té, hodně se jako zmiňuje se ta hypotéza toho takzvaného pozemního mostu na Krym, že Rusové budou postupovat vlastně podél jižního pobřeží Ukrajiny, kolem Mariupolu, kde jsou taky už hlášeny boje, aby vlastně si vytvořili pozemní spojení Donbasu ke Krymu, protože zásobování toho jinak vlastně odříznutého Krymu představuje určitý problém, který by se vlastně tím dál vyřešit. Mm-hmm. Největší boje jsou aktuálně asi u Charkova. Proč je toto město zásadní podle vás? Tak je to druhé největší ukrajinské město. Taky důležité je, že se tam nachází vlastně velké zbrojní závody. Za předpokladu, že Rusové budou chtít ruské zbrojovky zničit, tak to by ukazovalo spíš na ten první scénář, tedy že budou chtít tu Ukrajinu prostě jakoby odzbrojit a demilitarizovat. Zatímco pokud by se snažili obsadit nepoškozené, tak to by naopak napovídalo spíš tomu scénáři druhému, to znamená, že budou chtít tam spíš dosadit nějaký proruský režim, který by potom třeba mohl ty zbrojovky potom využívat i vlastně ve prospěch Ruska. Já se vrátím ještě ke slovům politologa Jana Kofroně, který mluvil o tom, že vlastně Ukrajinci pozdě mobilizovali část své armády a podle něj kvůli tomu hrozí, že Rusové odříznou část ukrajinské armády u Luhanska a Doněcka. Je to podle vás reálný scénář, že se o to pokouší rozdělit vlastně ty armády Ukrajiny? Určitě ano. Tohle je jednoznačně postup, který se dá očekávat. Musíme si uvědomit, že Ukrajina je laicky řečeno placka. Je to takzka ideální tankový terén, tedy ideální pro velké manévrové obklíčovací operace. Nepochybuji, že pokud se tady Rusové vydají směrem na západ, pokud tady uvidíme nějaké rozsáhlé ofenzivy pozemních sil, tak právě tímhle stylem se budou Rusové snažit konat, to znamená obklíčovat ty jednotlivé ukrajinské jednotky a postupně je ničit. Hmm. Jak podle vás dlouho potrvá tento konflikt, tato válka? To si netroufám odhadovat. Zase, pokud by to byl ten první scénář, ten omezený, tak si dokážu i představit, že by to mohlo být teoreticky po několika dnech, možná několika málo týdnech u konce, pokud by tedy Rusové dospěli k závěru, že způsobili ukrajinské armádě dostatečně velké vojenské škody a ztráty, tak by se prostě mohli stáhnout, podobně jako to učinili tedy v srpnu 2008 v Gruzii, kde se vlastně stáhli z toho území mimo Abcházie a Jižní Osety. Pokud by ale měli rozsáhlejší cíle, tedy dosadit tam nějaký proruský režim, tak by to pochopitelně mohlo trvat mnohem déle, což by zase, to bude nesmírně záležet na tom, jak dlouho, jak úspěšně se dokážou Ukrajinci bránit, to a to se teď dá jenom těžko odhadovat. Těžko se to dá odhadovat a obzvlášť, když jejich prezident Volodymyr Zelenský řekl, že poskytne zbraně každému, kdo o něj vyjeví zájem a bude chtít bránit svoji zemi. Je tohleto i jeden z rozhodujících faktorů, který může vlastně prodloužit ten konflikt, že se do toho zapojí občané, kteří jsme viděli vlastně na těch záběrech předtím se trénovali na tuto situaci? Určitě ano. Pokud by došlo opravdu k masovému odporu i jakoby vyzbrojených civilistů, tak to bychom se vlastně dostali prakticky do toho scénáře té partizánské války, kterému se Rusové určitě chtějí vyhnout. Pokud by třeba Rusové byli donuceni vstoupit do měst a svádět boje o města, tak to by se mohlo vléct opravdu velmi dlouho, velmi těžce, velmi krvavě. Jak známo, město je snad nejhorší terén provedení válek. Takže předpokládám, že právě tomuhle se budou chtít Rusové vyhnout a budou chtít využít právě toho ukrajinského terénu, že se budou snažit tam
města spíš obcházet, než by je dobývali. Zase na stranu druhou, pokud by jejich cílem teda opravdu mělo být dosazení nějakého režimu nového v Kyjevě, tak by se to asi bez bojů v ulicích Kyjeva neobešlo, tedy za předpokladu, že by se nenašel okamžitě nějaký ochotný kolaborant, který by se teda zmocnil třeba nějakým převratem vlády v Kyjevě a požádal by Rusy o příměří. To je jako scéna, s tím nelze úplně vyloučit. Ale samozřejmě, jak říkáte, pokud by se tedy do toho zapojilo ve větší míře ozbrojené ukrajinské obyvatelstvo, tak by z toho mohlo být konflikt, který by se mohl vléct velmi dlouho a velmi krvavě, a myslím si, že ani o tohle prostě Rusové nemají zájem. Já se s dovolením vrátím na začátek našeho rozhovoru, kdy jsem se vás ptal, kde všude vlastně útočí Rusko, jaké jsou jeho cíle. Vy jste říkal, že to jsou strategicky významná místa. Tak dokážeme říct, jaké škody v tuto chvíli, teda ve 2 hodiny odpoledne, byly Ukrajině způsobeny? Tak už na těch záběrech je vidět, že některé ty budovy byly zničeny, že byly přesně zasaženy, už jsou hlášeny i nějaké oběti, jak mezi ukrajinskými vojáky, tak mezi civilisty. Nicméně zdá se, že většinou, a to je docela důležitý poznatek, Rusové ve velké míře nasazují ty takzvané chytré, to znamená přesně naváděné zbraně. Třeba už i v Kyjevě byly nalezeny trosky jedné přesně naváděné rakety vzduch země. Každopádně to se ukazuje, že ta ruská armáda se hodně posunula třeba od té Gruzie a že se třeba získala i používala vlastně ty zkušenosti, které nazbírala v Sýrii, kde už Rusové ve větší míře nasadili ty přesně naváděné zbraně. To je prostě něco, co je potřeba brát v potaz, že i ta ruská armáda prodělala za poslední roky opravdu velký vývoj, že nazbírala nějaké zkušenosti a je to prostě síla, se kterou se musí počítat globálním měřítku, tak říkajíc. Mně spíš jde o to, jak moc to ovlivnilo obrany schopnost země, jestli to, co zatím vyřadilo Rusko, velmi zasáhlo tu Ukrajinu. To zatím se dá těžko říct, nicméně taky si musíme uvědomit, ono je spousta škod, které my vlastně nevidíme. Já předpokládám, že Rusové už ve velké míře nasadili systémy elektronického boje, znamená rušiče, které jsou schopné vlastně vyřazovat ukrajinské systémy velení, řízení a komunikace a tím pochopitelně velmi zásadně narušovat schopnost armády se bránit. To nesmíme zapomínat, že v moderní válce ty vysoce důležité škody, které se působí, nemusí být jenom na pohled vidět, nemusí to být jenom hořící a zbourané domy, můžou to být i prostě přístroje, které na pohled vypadají v pořádku, ale ve skutečnosti vůbec nefungují. Mm-hmm. Jeden ze způsobů vedení hybridní války jsou také dezinformace. Když vy jste procházel ty weby, setkal jste se s nějakým konkrétním dezinformačním videem nebo fotkou nebo textem? Ano, už se objevil několik takových videí, například jako vesměs z produkce Ruska nebo těch proruských separatistů na Donbasu. Většina těchto věcí byla poměrně rychle odhalena. Měly to teda údajně být nějaké ukrajinské útoky proti Donbasu, ale ukázalo se, že to jsou prostě tak říkajíc fejky. Jeden takový v úzovkách majstrštyk byl, když se objevilo video údajně zničeného ukrajinského obrněného transportéru, který tedy měl napadnout nějaké pozice separatistů. Ovšem dopustili se tam teda Rusové dosti zásadní chyby, protože použili obrněný transportér typu, který Ukrajina vůbec nevlastní. Já jsem si teda všiml jedné z fotek, že na radnici v Charkově nějaký voják dával ruskou vlajku a tvrdil, že Charkov už obsadili Rusové. A to se ukázalo jako dezinformace. Hrozí nějaké nebezpečí pro Českou republiku? Proč o tom mluvím? Poněvadž list Die Welt napsal, že to Ukrajinou nekončí a že nebezpečí hrozí i bývalým satelitním státům, které spadaly pod Sovětský svaz, což je vlastně také Československo a další země. Tak nepochybuji o tom, že Vladimír Putin se dál bude snažit, jak ho snaží už teď vlastně nějakým způsobem si tady vybudovat vliv, ovlivňovat nějakým způsobem dění v České republice. To můžeme konec konců pozorovat už delší dobu, ale současně nepokládám prostě za pravděpodobné nebo za realistické vůbec přemýšlet o nějaké válce mezi NATO a Ruskem, takže bychom se mohli stát cílem, řekněme, těch kinetických vojenských operací Ruska. Určitě můžeme očekávat nějaké to propagandistické působení, špionáž, možná kybernetické operace, ale znovu říkám, jako, že by ruská armáda opravdu zaútočila přímo na naše území nebo vstoupila na naše území, to opravdu nepovažuji za něco, čím bychom se teď měli vážně zabývat.
minulém podcastu, kdy jsme se spolu bavili, tak jsme řešili různé zbraně, počty vojáků a podobně. Tak dokážeme v tuto chvíli říct, kolik vojáků je opravdu přichystáno na ten útok na Ukrajinu a kolik jich Ukrajina má k dispozici? To se dá v téhle chvíli říct jenom velmi těžko. Co se týče, z různých zdrojů se zdá, že Rusko zhromáždilo na těch hranicích téměř snad až 200 tisíc svých vojáků, a určitě ne všechno jsou to bojové jednotky, ne všichni jsou teď nasazení v akci. Ukrajinská armáda, to, co je momentálně k dispozici po té částečné mobilizaci, to by mohlo být početně o něco menší než to celkově, co mají k dispozici Rusové, ale zase znovu se vracím k tomu, co jsem říkal, Rusové nemají prostě kapacity na to, aby mohli celou Ukrajinu obsadit a okupovat, jo? Protože na to by potřebovali mít podstatně větší přesilu, a znovu zdůrazním, těch téměř 200 tisíc ruských vojáků zdaleka všechno nejsou jenom bojové jednotky, takže i z tohohle důvodu jako prostě Rusové si nemůžou klást nějaké zase nerealistické cíle. My jsme také v médiích zaznamenali, že letecké útoky byly ve Lvově nebo dalších městech poměrně blízko hranic Slovenska nebo Rumunska. A tak proč zasahuje Putin, potažmo jeho armáda, takto blízko hranic do těchto měst? Tak protože jsou tam nepochybně nějaké cíle, které Rusko považuje za zásadní, aby byly zlikvidovány. Ta čistě vojenská logika je tady naprosto jasná. Rusové zjevně mají leteckou převahu, takže se můžou nad tou Ukrajinou pohybovat víceméně, jak se jim zachce, byť už se teda objevily zprávy o tom, že několik ruských letounů bylo sestřeleno. Samozřejmě tady hrozí, to nelze úplně opomenout, že třeba nějaká ruská zbloudilá střela by mohla dopadnout třeba na slovenské území, to se prostě při válečných operacích někdy stává, ale myslím si, že Rusové tohle prostě berou jako nějaké kalkulované riziko a jsou ochotní se s tím smířit, že by se to mohlo stát. Samozřejmě Česká republika a další země budou poskytovat nějakou finanční podporu Ukrajině a určitě i nějakou vojenskou pomoc ve smyslu munice a dalších jako zásob. Tak pomůže tohle Ukrajině, a co se týče té munice a dalších vojenských potřeb a zásob, dokážou to dostat vůbec na území Ukrajiny? Na tu první otázku, tedy jestli to pomůže, určitě ano. Ukrajina, pokud teda povede opravdu intenzivní válečný konflikt, tak bude vděčná, tak říkají, za každý náboj, protože moderní válka spotřebovává zásoby opravdu neuvěřitelným tempem a věci, které byly kalkulované třeba na měsíce mírového provozu, můžou být ve válce prý za několik dní. Ta druhá otázka, to je samozřejmě něco jiného. V momentu, kdy se ty zásoby dostanou na území Ukrajiny, tak se v té chvíli stávají samozřejmě z hlediska Ruska legitimním terčem. Samozřejmě taky zase je otázka, jestli by si Rusko troufl zaútočit třeba na alianční letouny, které by dopravovaly tyhle třeba ty zásoby munice na Ukrajinu. To by už pochopitelně znamenalo nějakou zase výraznější eskalaci toho konfliktu, jako kdyby třeba došlo k sestřelení aliančního letounu se zásobami pro Ukrajinu. To si myslím, že jako už by znamenalo hodně, hodně vážný problém. To už by se tak úplně nedalo přijít mávnutím ruky samozřejmě. Tohle samozřejmě nevíme. Zase nevíme, jaká mají ruští vojáci stanovená pravidla, co se týče takovýchhle případů. To prostě nevíme. Já moc děkuji, že jste odpověděl na tyto nesnadné otázky. Doufejme, že brzy se ten konflikt nějakým způsobem vyřeší a že Ukrajina z toho vyjde, pokud možná co nejlépe. Držme jim palce. To byl bezpečnostní a vojenský analytik Lukáš Wissinger. Naschledanou. A vám děkuji, že jste nás sledovali a poslouchali, a těším se u dalšího dílu pořadu Blesk Podcast.